Tak Lucko, potkáváme se tady při příležitosti 30 let televize Nova. Připomeňte, jak dlouho jste vy vlastně už tváří? Já jsem nastoupila do Novy v roce 1997. Nova začala vysílat v roce 1994 a své první televizní noviny jsem začala moderovat v roce 1999. Takže celkem jsem na Nově 27 let a z toho 25 let moderuju televizní noviny. A jak jste se vlastně dostala k té práci v televizi Nova? Já jsem studovala vyšší odbornou školu publicistiky a potřebovala jsem v podstatě razítko do indexu. Já jsem potřebovala praxi ze třech médií. Z tištěného média, z rádia nebo z rozhlasu a vlastně z televize. A protože moje škola byla ve Spálené ulici a Nova tenkrát sídlila ve Vladislavoví, což bylo za rohem, tak jsem to měla nejblíž na Novu, tak jsem šla na Novu a zeptala jsem se, jestli berou na praxi. Tam mi ale bohužel na recepci řekli, že ne a že teda jako mě nevezmou. A když jsem odcházela, tak mi ještě říkali, tak počkejte, nechte tady životopis nebo přineste životopis a my to rozmyslíme, my se zeptáme. Takže já jsem tam potom někdy druhý den přinesla životopis a asi za 14 dní se mi ozvali, že by mě tedy přijali na pozici pomocné redaktorky do zpravodajství. Já jsem tam začala pracovat a zhruba po roce a něco mi vlastně nabídli práci moderátorky moderovat televizní noviny. No a jak vzpomínáte úplně na ty momenty před tím prvním vysíláním? Byla tam velká tréma. Velká tréma, tak velká, že jsem si myslela, že když se rozsvítí červený světlo na kameře, že nepromluvím. Byla jsem neskutečně nervózní, protože já jsem vlastně začínala hrozně mladá a v tu dobu to nebylo úplně moderní, že moderátoři televizních novin jsou takhle mladí. A tenkrát se z mě dělali legraci, že bych mohla být v Guinnessově knize rekordů vlastně zapsaná jako nejmladší moderátorka zpravodajství vůbec, protože dřív vlastně moderovali televizní noviny spíš lidi už jako s praxí a ze zkušenostma a starší, třeba od 35-40 výš. Takže jsem měla neskutečnou trému, protože jsem nechtěla vlastně zklamat ty lidi, co ve mně dávali tu důvěru a chtěla jsem prostě, aby to všechno dobře dopadlo a o to víc jsem byla nervózní. Takže to bylo pro mě šílený. No a po jak dlouhé době odezněla takhle ta tréma? No, já nevím, dlouho docela přetrvávala, ale samozřejmě jako byla v menší míře, v menší intenzitě, měnila se postupem času. Teď taky člověk pořád bývá občas nervózní, když má třeba situace jako dneska, že jsme vlastně moderovali z jiného studia, seděli jsme s Rém v obráceně, měli jsme tady nějaké nové věci a chcete, aby to dobře dopadlo i po té technické stránce, aby je to přece jenom živý vysílání, vždycky se může cokoliv stát a vy chcete, aby to bylo 100% dokonalý, tak vždycky tam je trochu ta nervozita, pokud ta práce vám není lhostejná a chcete vlastně do ní vložit maximum. Takže jsem ráda, že vlastně pořád občas tu trému mám, ale už to samozřejmě není v takovém měřítku, jako to bylo na začátku. No a jak jste se v těch začátcích vypořádávala s tím, že vlastně to, té republice musíte sdělovat i ty špatné zprávy? Brala jste si to hodně k srdci? Hodně. Já jsem dřív ty zprávy hodně prožívala a byla jsem z toho tak jako špatná, že jsem kolikrát odjížděla z práce a fakt jsem jako brečela, přemítala jsem o tom a pak ale jsem si uvědomila, že vlastně se musím od těch zpráv odprostit, že to tak jako nemůžu prožívat, že nemůžu vlastně jako být součástí třeba každý rodiny a že vlastně každý má nějak ty životy daný a každý máme nějak osud daný a že vlastně to není možný, abych jako ty zprávy si brala tak moc osobně, protože mám svoji rodinu, svoje věci, které prožíváme a není možný vlastně a stejně ani nemůžu všem pomoct. Takže jsem se potom od toho jako odprostila a udělala jsem dobře, protože to nejde samozřejmě prožívat všechno úplně. No. A byly tam i takové ty momenty, kdy jste si třeba řekla, jestli se jako hodíte na tady tu práci? To asi ne. Já jsem vlastně tu práci, nikdy by mě nenapadlo, že budu moderovat televizní noviny, ale když jsem ji dostala, tak jsem byla potom šťastná, protože můj sen byl dělat práci, která není stereotypní. A vlastně tady nikdy nemáte stereotyp, protože každý den přicházejí nové věci, nové události se stanou, jak ze světa, tak tady u nás a vlastně nikdy nemůžete mít nic stejného. To znamená, že to je přesně jako práce, kterou jsem si vysnila, akorát jsem nevěděla, která by to byla, ta nestereotypní práce. A když jsem přemítala
o tom, co budu dělat, tak já jsem třeba, já nevím, chtěla být tanečnicí nebo herečkou, kde vlastně taky chodíte a máte po každý jiný role, nový role, nenudíte se prostě, jo, někde v kanceláři, třeba pro mě práce by úplně nebyla, jo, vždycky jsem spíš chtěla dělat nějakou kreativní práci, takže to přišlo jako blesk čistého nebe a tak jsem to nějak uchopila a je teď to vlastně takhle dlouhá doba a jsem ráda za to, že pořád tu práci mám a že ji dělám ráda a že mě baví a je to fajn, no. No a jaké bylo vyrovnat se s tou najednou, jak přišla ta sláva? Najednou jste se objevovala každý den v těch zprávách, tak jaké to bylo? Postupně, ono to vzniklo tak postupně, ono to je vlastně takový, jako že se na to dokážete připravit nebo vlastně se s tím naučíte jakoby žít, protože něco jiného by bylo, kdybych mě nikdo neznal a najednou bych druhý den přišla a tady by ty lidi na mě reagovali, ale protože vlastně ono to chvíli trvá, než vás začnou ty lidi třeba poznávat, že se vás spojí, těch televizních novin, nebo jo, je to od někud známe, nevíme kam, takže je to postupný a člověk má vlastně čas se na to připravit a pro mě naštěstí tím, že jsem se setkávala jako s milýma pozitivníma reakcemi lidí, tak mi to bylo milý, že ty lidi vlastně vás osloví, chtějí třeba podpis, chtějí se vyfotit, nebo žádají o radu, nebo se vám svěřují s různýma věcma. Tak pro mě to bylo spíš takový jako milý, ale samozřejmě jsou dny, kdy člověk se necítí úplně dobře, má nějaký trápení, něco prožívá a musí se vlastně tvářit pořád jakoby nic, protože jinak si o vás řeknu, že jste namyšlenej, jo, nebo protivnej, takže to samozřejmě potom ty lidi vás víc sledujou a reagujou na vás, no. No a čím si myslíte, že vlastně s Rayem jste nejoblíbenější moderátorská dvojice? No, už se mě tady na to někdo ptal a já jsem vlastně nedokázala odpovědět. Já jako vůbec nevím, čím je to daný. S Rayem máme tu výhodu spolu, že jsme se nikdy v životě nepohádali. Že vlastně spolu jako fungujeme v nějakém souladu a když jeden nemá náladu, tak ten druhý to vycítí, nechá ho bejt. Fakt jsme se jako nepohádali, neměli jsme ponorku a to jsme opravdu spolu jako dlouho. A já jsem Beran, Ray je Lev a já jsem to říkala nějak na začátku Rayovi, jako jaký jsme ty znamení a tak, tak Ray, že na to nedá, na ty znamení. A já říkám, já taky moc ne, ale že někdy jako četl, že Beran a Lev spolu docela dobře fungujou jako po té profesní stránce, ne po té partnerské. Tak měl asi pravdu, protože je pravda, že je to dlouhá doba a jsme vlastně spolu pořád v pohodě. Tak to si myslím, že je asi taky základ jakoby úspěchu, když ty dva lidi, kteří spolupracují, jsou v pohodě a je z nich cítit ta energie, že jsou v pohodě, protože kdybychom byli třeba rozhádaný nebo bychom spolu nevysílali rádi, tak by to ty diváci vlastně vycítili. Tak to je možná taková jako první věc a pak tam budou ještě další a to je pak dotaz asi na diváky nebo na vedení, na lidi, co nás znají, jak to vnímají, nebo na lidi, co se v té televizním prostředí pohybují a ví, co je to, jakože nám to takhle s Rayem dlouho vydrželo. No a vy osobně dokázala byste si ještě vůbec představit moderovat ty televizní noviny s někým jiným? No to ne, protože já jsem vlastně nikdy nemoderovala s nikým jiným. Já jsem moderovala vždycky jenom s Rayem. Ani se nestaly momenty, kdybych třeba měla na chvíli jako jiného parťáka. Je pravda, jako moderovala jsem samozřejmě akce jiný, třeba kde organizátoři zvolili mě s někým jiným, takže jsem si vyzkoušela moderovat s jinýma parťákama někde na akcích, ale ne v těch televizních novinách. Tam jako prostě pasuje ten Ray a tam si nikoho jiného nedovedu představit.